Čau lidi, no a dneska budeme odemykat novou arénu v Clash Royale. Jak můžete vidět, grindil jsem docela, mám už skoro 1300 trofeje. Jak můžete vědět, za 1300 trofejí se nám tady odemče Arena 5, další arena, je to teda Builders Workshop. Tato arena, velmi cool, takže jsem zvědavý, naopak tam můžeme takhle charaktery získat. Samozřejmě, pokud se vám toto video bude líbit, nebo chcete víc videí z Clash Royale, dejte tady like, a jdeme na to. Vy to uvidíte asi o den, ale já tohle videjko natáčím hned po minulým, protože jsem tady docela grindil, tak jsem tady nahnal trofeje, abych mohl konečně dostat tu novou arénu, kterou bych už jakože chtěl získat, protože že jo, to je jedna ze začátečnických arén, která je prostě dostupná, takže to bych rozhodně chtěl, protože hej, jako Arena 5, ej, to mě přijde jako trochu málo, že ej, Barbarians, a co tam ještě put, tak tohle tam dáme, nice, Showtime, Wizard, tak dáme tam ještě tohle, zabijeme toho čaroděje, a možná taky ne, ten čaroděj má fakt jako hodně damage. Kamo, ne, nechte moji bejsku. Já bych potřeboval fakt jako nějak hitovat už, protože jako tady nepříjemně udělají damage. To se mi jakože nelíbí, no. Zničte tady tu Goblin Cage samozřejmě. A když tady ještě ti kostlivci jdou, což není dobrý. Což vůbec není dobrý. Já tady hodím tu vesničku. Tak, ať mě to aspoň trochu zachrání. No tak, kamo. Kamo. Proč? Ne. Please, kamo. Vážně to nedám. Really, poslední hra. Já mám pocit, že tohle možná nedám. Možná tohle nedám, protože OK. Vidíte, se tady po mně jdou. Po mně tady jde milion věcí. Což rozhodně není dobrý. Což vůbec jakože není dobrý. Fireball. Yep, tak to jsem prohrál, no. Můj starý klub lívuju, protože dělám novej. Dal jsem to akorát špatně nápis. Tady dám dobře Royals Gamers a ještě profilovku, jo, tak sorry. Rozhodně se připojte do tohoto klubu, toto novýho, jo, protože ten, co předtím, tak už neexistuje. Takže sorry, určitě se připojte do tohoto. To je 1000 coinů, no. Trochu jsem prohrál. Takže je část 2 tohoto videjka. Trochu jsem spadl s těma trofy, takže tu další arenu děláme někdy jindy. Jo, Builders Workshop, až dostanu těch 1300, nebo možná to aj udělám za kamerou. A co jsem tady udělal, tak jsem tady v pasu dostal nějaký ty odměny, tak si to rozhodně otevřeme, jo. Takže let's go, jdeme si teda vzít tady free čestku. 1458 coinů, to je good. To podle mě je fakt jako good. A pak tam máme teda gemíky, to se hodí, upgrade. OK, a nějaký ty levely, OK, ale pořád nekončíme, protože tady máme další čestku, tak co tam bude? OK. Nice. A samozřejmě, pokud chcete, abych si koupil tady tento Gold Pass, tak rozhodně napište do chatu. Já jsem se rozhodl, že bych si koupil ten Gold Pass.
Hele, ten Diamond teď asi ne. Přijde mi taky zbytečný, protože ani nějaký bonus asi nemá, takže pokud chcete, abych si koupil rozhodně ten Gold Pass, tak teď dejte like a do příštího videjka. OK, další truhla, co tam bude? OK, wildcard jsem dostal, to je dobrý. Nice. A ještě 500 těchto tokenů, což je samozřejmě dobrý. A pokud se nepletu, tak když půjdeme do eventů, teď tady do toho shopu, tak si můžeme něco koupit za těch 600. Pojďme si koupit tady tyto, těchto 5 karet za 600 tokenů. To podle mě je fakt jako dobrý. OK, snowball fight, to bych si možná potom dal, nechci nic slibovat. Takže připojte se do tohoto klubu. V den, kdy to natáčím, tak ještě nevíte, že mám klub, ale rozhodně se připojte. No, ještě co tady máme, task complete, dostali jsme banner tokens, to je dobrý. To je nice. A jo, když jsem šel tady do shopu, tak jsem viděl, že za 25 korun tady máme takový kladivo, který si můžeme, nebo sorry, vím, že je to klíč, já jsem si to vyhledal, co to je klíč na zkrácení času odemykání truhel. Takže můžeme vlastně použít ten klíč a nám se zrychlí čas odemykání truhel, což je docela cool. Takže já bych si to asi koupil 25 korun, hele, za takovýhle klíček, let's go. Proč mě to nejde koupit? Jak mě to prostě nejde koupit? Wait, what the? Ok, koupím si tady upgradey. Různý a máme tady ještě free zlatou česku, co si samozřejmě vezmu. Co tam bude, další kojníky. Ok, a další bonusy, nice. Jdeme si to upgradenout. A máme tu ještě tu mastery, 1000 coinů za rytířovu mastery. Což, not gonna lie, 1000 coinů se aj hodí. Pojďme si ještě upgradenout nějaký ty věci. Třeba tady Bomb Tower na level 4. Electro Spirit si upgradeneme. Jo, ještě Bomb Tower. Nice. Podle mě opravdu cool. Wait a minute, co tady ještě mám? OK, tady mám, jo, Card Mastery. No já bych použil ty epické karty na nějaký, oh, já jsem ještě nenašel charaktery, na který můžu použít ty epické karty, což je škoda, protože to jsem chtěl fakt jako použít. A tak not gonna lie, nevadí. Ale zas tolik jako nevadí. A co ten snowball fight? Not gonna lie, jsem zvědavý, co ten snowball fight? To je co vánočního, OK. OK. Takže oh, my tady házíme tak jako sněhový koule, jo? To je hezký. To je cute, hele. Not gonna lie, to je velmi cute. Holy cow. Co to je za charaktery? Kamu, já jsem ani, prostě já je neznám vůbec. Přejmě, že jsou ještě, že moc na mě ještě brzy na takovýhle eventy, no. Protože vidíte, jaký mají prostě charaktery. Kamu, to vůbec já ani neznám. Vůbec to neznám. No, co to je? Prostě nějaký střelec. What? OK, tady se zda jde ten čaroděj. Což není dobrý. Hello, walk here. Čusky. OK, hodíme tady barbariany. Oh no, man. To mě trošičku stresuje. Protože kámo, co to je? Co to je? Tady se po mně koulí nějaký strom. Kámo, tady někdo ulomil strom a prostě ho tady hází po mně. Co to je? Kámo, to má být zakázaný prostě, taky stromy tady. Uta. Kámo, tohle je strašný nezvyk. Hodně strašný nezvyk. A taky prohraju. OK, rip. Prostě rip, no.
No jest, aspoň zničíme tu jednu věž. Ej, aspoň zničíme tu jednu věž. Oh no. Kam on vůbec neútočí? On vůbec neútočí. Oh well, tak asi je AFKuje. OK, on vůbec neútočí, co to je? Mě dal tady free win, díky moc. Ale i ten environment je cool, o to jsem nemluvil, ale i ten environment je cool. Prostě jak je všude, ty dárky, ne, a všechno. Dostali jsme skoro 700 těch tokenů, což je cool. Což bych šel rozhodně do shopíčku a ještě si něco koupil. Co to je ta knížka? Takový banner tokeny si tady můžem koupit, ale ej, to nechci. Já přemýšlím si tohle, nebo tohle, já si koupím ty modrý, protože se mi líbí ta barva. Kdyk. A jo, ještě mám tady 100, ale s tím bohužel nic nenaděláme. Aha, to je zbytečný. No ale já bych ještě použil ty karty. Na koho bychom to použili? Prostě asi na Barbiariany. To přijde tak jako nejlepší. Možná pak ještě na rytíře bych to rozhodně šupnul. Ať se jako trošičku má. Wait a minute. Ok, upgradeneme si 2000 coinů. Ok, to už není málo, no. Ale ej, boostne mě to fakt jako moc. A ok, evolution, nějaká evoluce, co to je? Musím získat nějaký šárdy. Tak to teď ze začátku určitě nemám. Ale tak zatím mám normální, alespoň mám na levelu 8, což si myslím, že i tak jsou jako silní. A jako já nevím, proč mi to nejde koupit za 25 korun. Já prostě kliknu a nějaká chyba, takže já nevím, co to je. Když tak, to příště koupím, až vlastně to bude k dostání samozřejmě. A ještě tady máme quest, nějaký ty korunky do pasu a pokud se tam bych si koupil ten pas royal, rozhodně dejte tady comment, like a zatím se mějte, čau čau. Oh nice. Dostal jsem nějaký klíč. To je nějaký načestky klíč, to je super. To je exciting, man, takže jsme to nakonec dostali. A je to teda magic item a teda na čestky, jo. OK, cool. A ještě tady máme teda epic karty, jo, ty si nemůže na nic dát. OK, nakonec to dostají a v příštím videjku bychom snad mohli dát tu novou arénu.